Čabas, já jsem Savý a dnes je tu opět se mnou Ment a tentokrát nový spoluhráč Johnny, ahoj. Ahoj. Čau. Hrajem na Direwolf 20 serveru, už máme otevřený portál, tudíž můžeme lítat, což je paráda. Pak tu máme pár čestek, už jsou v tom nějaký věci, dokonce máme novou Co to bylo za ráno? Máme i kráter před barákem. Máme novou loznici a pak... Proč to máme velký Pikachu? Zavním! A dva. Počkej. Já tak to jsem ale nechtěl. Lítající. Lítající čestýr. Já ho zabiju, On mi zdraja. Kde jsi? Ty jsi za ním letěl, ne? Jo, hele, tady je barák. Tady je barák. To je náš barák, že jo? Počkej, to jsem neviděl, tady byla tajná lokat. Ne, ty to jdeš prozkoumávat. To je to, jak mi nechtěli říct, že bych jim z toho krát. Počkej, to je kde seš? Pojď, já, hele, mají tady nějaký český. Jo, tohle. Se... 59 diamantů jsem teď natěžil. Sevna. Ty jsi mi to prokopal, chudák. Tam je výtah. 40 emeraldů. Oh. To je kvantum, nevím co to, ale vezmu si to, je to zelený. Cože? Co jsi ještě neviděl? Pojď sem. Periodot. Pojď dolů, pojď sem. Pojď sem, no, dolů. Pojď dolů. Seš tam? Tu? No, tam máš takový... Výtah. Takový obrazec, podívej se na to, tady. Tady? Vidíš to? Já jsem spadnul. Vidíš to? To je náš skromný důl. No, je jich skromný díl, hezký, co? A počkej, ten vejtak, to je jako kouzlo toho, že spadneš dolů? Ne, ne, tak nesmíš promačkat jakoby shift dolů, pořád. Stačí jedno. Abych uvedl trošku diváky do pravé míry, tak my jsme si vlastně vzali nějaký spoluhráče, přivítali jsme je na server a... Já jsem jim ukradl diamanty, emeraldy a quantum dust. Oni se jak si k nám kusy přestěhovali a... Takže jak jinak spravedlivý server? Ty vlastně menší. Jsou daně a tak, no. No. Tady jsou no. Daně, tady se platí za to, že se hraje prostě a... Přesně, přesně. Hold, jako je to tvrdý, no. My je navrhem a tak musíme si z toho něco brát, že? Přesně, ale Mente, myslíš, že tam vrátíš tu střechu potom? jo, mohl bych. Záleží, jak budete platit daně. No tak štědře, jako vždycky. Doteďka jsem si pro ně musel chodit Mente, sám, aby si jo, nenosil. Stopni se na tajta. A dej space. Oh, what the fuck? No si děláme můžeš, taky tohle. Můžeš víc, ještě tam je jeden výtah. To je hustý. Ben, a ty jsem to rozkopal. Ty jsi zlej, kluk, ty jsi opravdu zlej. Já vám vezmu nějaký věci a vrátím vám zase nějaký věci. Nějaký zase jako jiný cobblestone-ový, jo. Já si jdu... se přemorfu, abych byl zpátky men. Nebo... to ne. Ty už nechceš být létající ment. Počkej, pojď ven z tý postele. Počkej, lehnem si k němu. Tak jo. Ne, nemůžu. To že máš to, no, morf. Já vím, musíš být já jsem čarodějnice. Čarodějnice nespí. To se to bude stačit. Je, jak já se na menta. Ještě musí jeden. Dobrý. Jo, tolik jich lidí spolu. Dělá tohle? No to nikdo nezjistil. Nic, podle mě, to je jenom na ruku, takový. Koukejte na moji ruku, to je hustý! Teď jo. To je boží. Mente, koukej, co pro tebe mám, koukej. Co? Co to máš já na mám sobě? Dřevěný, to je lepší, ale vezmu si tu helmu. Mentstrom. Já zkouknu, to dej ze dřeva, jo. To je ze dřeva, no, já nevím no. Proč, ale oni to tu měli. Protože to je boží. Takže bych vám kradl čestky, jo, ale... Ty je proskoumáváš, viď? Jo, já jenom koukám. To bych zdanil. Ale tak ne, vrátím vám tam diamanty, emeraldy. No počkej, musíš vzít ještě nějaký clo, ne? Hodně. Cobblestone, ten si klidně můžete vzít. To je pravda, ještě bych chtěl něco dostat jako za to, že jsem se musel doletět. No, právě. Proč jsem měl ten kámen?
Dobrý, opraveno. Prostě ne, tam byl ten výtah. Kde byl výtah? Tam tady jsi to se to opravil. Vzal, jo, a já jsem to měl tady opravit, jasný. Promiň. Já jsem myslel, že to je to, jak jsem to stíčil. Tam právě taky můžeš dát, že ten mezerník. Jo, takhle, jasný. A jak se chodí dolů, zase tím mezerníkem? Shiftem, shiftem. Jo, takhle. Dvojtej, já to udělám i u nás, tohle. Jo, super. To je dobrý. Funkce jedním prstem, tak nic. To jo, to tady jde. Mě to teď hrozně pípá, když mačkám shift. What the fuck? Jo, dobrý, už ne. Ment opravář počítačů. Začal tak máš to, my se asi vydáme do toho, veď? Do netheru pro nějaký blaze rody. Tak jo, ale půjdeme všichni, ne? Tak jo. Kam jdeš? Jdu nahoru. Pojď dolů, tam je lepší cesta. Ty kudy dolů? No dobrý, tady. No počkej, asi morf, ne? No, co mi zbývá, abych nezemřel. Pavouk vlastně ještě bych mohl, ne? No, ne. Nebo nemůžu líst pozdě? Můžeš. Ty jo, myslím, že jo. Máš ty vlastnosti těch mobů. Pak? Takže když jsem pavouk, tak fakt můžu líst pozdě? Jo. A co když jsem witch, můžu házet poušny? Ne. Jo, tak to ne, to jsou itemy už. Když si je uděláš, tak... Lol, a jo, fakt můžu líst pozdě. Lol. Nice. Dobře, co teď? Já nevím, kde seš, takže... Já nevím, kde je vůbec ten portál, já nic nevidím. Musíš prostě dole, jak jsme byli. A já jsem úplně dole. Ne, tě tady nevidím. Jo, ty jsi šel úplně dole, věc. No. Tak vyleď nahoru sem. Jo, děkuju, dobře. Je tady. Ježišmarja. No. Velký pavouk, velký pavouk. To musíš zničit. Rychle zničit. Ne. Jo, to musíš zničit, dělej, jo. Ne, ne, to někdo nějaký dobře. Dílo, jedno srdíčko. Já myslel, že to je pavouk. Já potřebuji jídlo. Pomoc. Chceš borůvky? Cokoliv. Počkej, kam jste zase šli? Je no, tady. My jsme šli touhle sožou, to je náš dům? No. Jak jsme se sem dostali? Ty říkám, my jste to takhle napojili, ty. Jo, takhle, to jsou kvůli šáci. To je kvůli daním, abyste mohli, my byste měli dobrý přístup. Počkej, já si musím dělat novej máč. Dobře, to pak chápu. Uděj prosím tě i mě, já nemám taky. Johnny, ty máš? No já mám, jste si mohli udělat u nás, když jste tam byli. Že jo. Je pravda, já jsem si mohl. Udělal z těch, no, z těch safírů. Ještě krumpáč mi vem, prosím tě. Jop. No, můžu... chceš dělat ty mining turtly teďkon, nebo až potom? To až potom asi. OK. To peklo pořád není prokopaný nikam? Oh, ne. Myslím, že je. Jo, počkej, je, ale blbě. Jo, hodně blbě. Tak dělal jsem to já, víš. Ale já tady počkám. Jsem se, že mě pochválíš. Já se pak chci zabít z toho. Netopíra, ale z toho, z netheru. To mám. Ale dost blbě se s ním cokoliv dělá, jako. Jo. To když zabiju toho ubrečenýho, toho Gasta? Kde seš? Já už to vidím. Já jsem skočil do ty díry. Aha, počkej, do jaký díry? No tady jak jediný východ z toho netheru. Jo, rovně pořád, že jo? Kde jsi? Já už jsem vyletěl zpátky. Tak počkej, ještě jednou vylezu. Nevidím tě. Jo, už tě vidím. To super takhle, dál, tak to jsem já nedělal. Mrtě, co to je? Aha, to bude strom, že jo? Ne, co to je? Jo, to je strom tam toto. Jo. Nějaký lítající stromek. Jsou docela hustý ty stromy, no. Jo, no. Musím vzít vzorek. A
prostě Zkus to umrali. udělat ty logy, jak to vypadá. Jaký logy? Nebo se tam najdou udělat logy? Asi ne. Tak jo, to počkej, půjde. Jdem někam najít to, ne? Ty. Co hledáme? Hulibrky. Blaze. Aha. Můžu chci taky toho nedrovýho. O, to je hustý. Jsou celá silný ty nedroví, ne, nejsou vlastně. Jsou tady jiný dost brutálně silný věci, třeba ten velký pavouk a tak. Jo, se zase... hodíš, no. Hodíš mi nějaký ty věci. Hele, tady je zrovna ten jeden velký pavouk, jestli ho chcete. Jo, já se ho vemu. Tak jen tak do první, veď. Vlastně ty nemáš meč, tak si počkáš. To neznamená, že nemůžu dát poslední kill. Hej, z něho vylítnou další, tak to je mrtě. Oni jsou ty malý z něho, no. Fuj, to je pěkně nechutný. To tady jsou další brutální strany. Jo, já jsem si dal poslední strany. Kill, takže já ho mám. O, ty hajzle jeden. Ty hele, tady ten. Ten, jo, aha, to seš ty. Má nějaký Ghastwood. Tak zkusíme jít dál, kde seš, já. Já jdu za tebou. A dělá se z toho úplně strašně bílý dřevo. Počkej, já ti to sem hodím. Kam? Sem, pode mnou. Já tě nevidím. Vidíš, tam lítáš nahoře. Já tě nevidím. No, tady. Tam. Za mnou. Otec se. No, přesně tak. A pode mnou. Jo. Ne, jsou všude ty stvůry. A tady se budeme asi ztrácet všichni. Jo, protože já jsem tě vůbec nemohl vidět. No tak a počkej, já si možná dám něco jiného. Já už vás třeba vůbec nevidím. Já nemám nic lítajícího. Stoj. Ty netopíři jsou strašně blbě vidět. Teď jsem vedle tebe. Jo, čus. Ty vás zase nevidím já. Tyjo, tam ne, tam jak jsme byli předtím, pojď. Jo, takže zpátky, já už vás vidím. Jo. Wow. Ale půjdem za Johnem, ten má prostě ten trail za sebou, tak no, nás no, uvidíme. No, tak šup. Takže jo, a co mám hledat teda? Hledej. Ty, jo. Hledej. Hledej, můžem jít za tebou, protože tě vidíme. Tak já prostě poletím, ale musíme furt myslet, kam letíme, protože nikdo nevíme, kde přesně počkej, je zastav se na chvilku. Portál. A nesmíme se tady ztratit. Tady jsou nějaký mraky. Aha. No tamhle ten, tamhle je castle, pojďte zpátky. Můžeš. Tady. Zpátky jo, už to vidím. Tady by mohly být blazové. No to vypadá jako kdyby to bylo puštěný most jenom. A mohlo by to být zatím. Ale tam je nějaký úplně divný blok. Kde? Takový průhlednej. Kde? Tady... Tile Purple Glowshroom. Jo, ty, tak aha, to seš v nějakém mraku, ne? Ne, tady, koukej. Tady jste. A jo, jaj, to jsou ty netopíři vážně. Oni zapalujou. Kde? Tady jsou ty hořící netopíři. Já tady mám nové, pnu to nad sebou díru. Pomoc. Tady jste. Wow, ty je to nějak hodně, au. Co to bylo? Já nevím, to bouchlo. Ale to seš ty, nebo ne? Já už jsem tady asi jako jedinej hořící. Hele, creeper. Jau. Wow. A jako to zabilo. To bylo. Johnnyho. To bolelo. To Johnnyho zabilo. To je ten nitro creeper. Tamhle bacha. Hey, já hořím, já umřu. já hořím. Tamhle bacha. Nech mě dej tu pič. No, ale já mám kýpucí, tak to je že jsme v prdeli to. Asi. Já mám nápad. Neohrožený ment se vydává na výpravu sám ale a nevzdává jsem blaze, to. Mám blaze. Ale my se na tebe portnem, jo? Pohodě, ale potřebuji jídlo, no tak už. Portněte se teď, dokud to... nedám respawn. No, tak já to asi najdu. Ještě nedávě, já to nenajdu. Já tam zkusím doletět a pak řeknu, jestli jsem se ztratil nebo ne. A ještě nedávej respawn, asi tady ještě uděláme cheat. Vydrž mente chvilku, on jenom postaví dům. V pohodě. Ale. Jo, asi jsem to našel.
Jo, našel jsem to. Na to, že jsem se zatočil a šel jsem na jednu stranu, to vyšlo docela dobře. Wow, ale teď jsem si uvědomil, že nám uslyšel žádný itemy a střílí tady po mně ghast. No. A tady mám někde... Já už že piči. Ale kde já jsem chcípal, tak já fakt nevím, to když... Jo, aha, tady je i ten. Prdli jste se? Jo, ty jsi to. Ty jsi chcípl u toho zrovna, u spavneru na Blazer. No ryť jo. To je šikovný. Já akorát já potřebuji teď, aby se mě taky portli. Já potřebuji hrobeček. Tak to vydrž, aha, ale... tvůj hrobeček že... vidím, svůj hrobeček nějak nevidím. Já ho vidím, jo, aha, já vidím hrobeček je tady rozmetaný všude. Ne, já vidím mentov hrobeček. Tak ten mi nech, já potřebuji, abyste mě portli. No, tak mi, já... Jaký to je na to, na... Počkej, já už vím asi. Takhle. Ale já se někam schovám. No jasný. Wow, mě ještě chybí docela dost věcí. A to už asi vybouchlo. Tak buď u toho mýho. Ten je hele kousíček od toho mentovýho. K tomu opuštěnému mostu a, směrem. To, kde to jsem? To je nějaký díře. Jo, dobrý dík. Nemají tak. A kde mám ten hrobek? Pojď za mnou. Tady dole. A já nevím, kde mám ten svůj teď. Ale tady byl můj krásný safírový mlečík zařval. Akorát já nemám to. Já jaksi nemám krumpáč. Já zase mám meč. Já ti to vykopu. Tak já jsem tady jak pod palbou, jako. Tady je ten hrob. Já si něco půjčil, já mám tak. Pohodě, mám meč, krumpáč, jsem spokojený. Paráda. Já potřebuji najít ten můj. Johnny, kde seš? Najdu tě. Jsem zabil Blaze Roda. Já vidíš, že tady lítám, no, s tím trailem. Kolem do koho budu lítat. Kolem dokola budeš lítat, jo, tak počkej. Jo, lítám kolem toho hrobečku. Já už to vidím. Super. Po čem střílí ten gal? Po tobě, ne? Já nemám střílet do stropu a to mě přišlo dost divné. To jsem já. Tady. Aha. Hele, vidr. No ti chytají jak na kakáno. Já už tě zase nemůžu najít mente... Už tady. Už máte nějaký blazerody? Já mám jeden. Tady je dobrý, spavner. Že když seš tady za tohle 100, tak seš imunní vůči ohni. Ano, to je super. A to je za gasta. Ah, sorry. Hele, já to i nějak obstavím tohle. Aby na nás nemohli. Zapadni. Dolu běž. Tak co mente, kam půjdeme? No, killovat blazy. Pojďte za mnou. Tady mám blazu jak na kakáno. Já mám další blaze rod. Taky mám. Už máte nějaký? Já mám furt dva. Já mám jeden. Už taky jeden, taky. Máte někdo zapnout tu mapku, že bychom si to udělali ten? Nemám. Ne. Já nevím, jak se to dělá, no. Spak podívám.
Promiň, promiň, zabíjal jsem blazer a nějak jsem se nechal uníst. A už mám 3 blazerody. Kolik jich potřebujeme? Ty jo, dost, ale budem dělat ještě ty čestky. Dej prase, já do něho nechci bouchnout. A docela dobrý levely se z toho dělají, jako upřímně. Jo, to jo, no. Jo, na druhé straně taky, viď? To jsem... Já vůbec netuším, kde ten spavner, já je tady prostě randomně nacházím. Tak pojď rovně pořád, mente. Je jich tu hodně, jo. Já zabiju asi to prase, protože... Máte jídlo? Ne, ale mám půl srdíčka. A chceš jídlo? No, možná jo, nějaký, ale mě chybí jenom v podstatě 2,5... Já mám vůbec hunger bar a chybí mi skoro všechny srdíčka. Tak pojď ke mně. Už mám 5 těch blaze rodů. Paráda, no čím víc, tím líp. Kde seš nějaká předběžná pozice? Spavneru. Ale u toho druhýho. Hele, jediný cobblestone a dřevo na celém nedru. To dřevo hned schořelo, jo. Možná mě porotní to bude lepší. Ne, koukej, já k tebe dojdu. Ale já nejsem u spavneru, já jsem tady náhodně poletoval v tom a nacházel jsem. Aha. Jo, dík. No. Díky. Ty máš ty spavnery, před tebou a za tebou. Je. Yeah. Já už to vidím. Jenže víc, co je pak sranda? Co? Ender Pearly. Jo, to je... To je to, no já vím. To je zabíjár na skáně. To jo, no, takhle jsem poletoval po serveru a ty ho zabíjel Endermany a skoro nic nepadalo z nich. Promiň. No. Ty máš už taky toho řícího? Jo. To je lepší, jako je víc cool. Hlavně nahoře, takže. Jo, to je taky super. Hele, já jsem proletěl portálem do nedru. Letěl jsem na druhou stranu a jednou jsem uletěl kousy linínek, tak už jsem je tady načet velký, jako velká konstrukce toho Nether Fortress. Jo. Takže my, když jsme letěli na druhou stranu, tak jsme to našli hned. Ježiš, tady je to, jak se sem dostal. To ty ses pro něj proměnil, ne? Jo. Jo. A já říkám, co to je tak obrovskýho. Jo, to jsi ty. Jo. No, tak ty jo. Dobře, já si to změním, hej, jestli tě zabiju, tak promiň. Já si to změním, to není nejlepší nápad. Ještě tu byl jeden, počkej, kde je? To jsem byl já. Já jo, jasně, straně. A v co se proměňuješ? On se proměnil v blazene. Já už jich mám 6, kolik jich potřebujem celkem? Já jich mám 7. Tak máme jich asi dost, že jo? Já bych řekl, že asi jo. No a ty já bych si tu zpátky. To nějak tady označil, ať víme kudy. Hele, tady je jediný dřevo, takže to najdem. No, tak když myslíš. No, ale teď jak se dostat ke spawnu? No, teď otázka druhá. Já vím cestu. Vidíte mě? Ne. Já se zkusím pro něj něco jinýho. Třeba ve vyspku. To tady no, bude hodně... Počkej, tady bude hodně vidět. Já vidím. No, tak okay. Pojďte za mnou. Pojďtím. Já tě nevidím. Tak zpátky. Jsem modrá vyspka. Já už tě vidím.
Okej, okay, takže se zpátky. To je docela zářiv, ne, v tom nedru. Jo, no, to jsme, trošku. jo. Nechápu, jak si to můžeš pamatovat, ale budíš. To není tak Ale hardcore. tady to je hustý, jak tady jsou ty ostrůvky mezi tou lávou. A to nejsou ostrůvky. Já jsem tam měl buglý světlo, tak nic. No, Je tady to někde, celkem tady daleko. jsme v tom spawnu, tady někde bude ta díra v tom stropu. Počkej, ještě, stoj, chvíle. Jo, dobrý, počkej, můžem. Takže hledáme díru, jo? Hledáme díru ve stropě. Jo, vidím to, vidím. Bylo to u toho lítajícího stromu, takže bych řekl, že tam, jo, tady. Jo. Tady. Op, ne? Ne, počkej, ten byl úplně dole, víš, jakoby... Tamhle to je, tamhle. Jo, mám to. Hej. Jo, super. Tak. A to lítání hrozně žere. A náš trip do pekla byl úspěšný. To teda. Konečně mám ten, něco mám to bílý dřevo. To je hezký tohle. Jo, to seš ty, já jsem ty, vole. Rostomilej creeper. Kde jste? Já jsem tady, já teď vyhazím nějaký věci ze sebe. A tohle jste úplně boží creeper. On sice bouchá asi ještě víc, jo, ale... Jdeme. Jdeme ven. Tam prší. Jo. A nevím, mě se nechce chodit v dešti ven. Ale tak jdeme. Nejsme strukturu. Ale oni tak se spavnou v noci, ale ne. Tam letíme. Dalo. Tak mě instrukce a letíme. Jo, nevím. Letíme nahoru na ty mraky. Co nad mraky, jo? Tam jsem ještě nebyl, tam na těch mracích. To jsou úplně boží. Počkej, ty myslíš to? Kdybychom se tam postavili dům? Ty myslíš, jaký jakoby tajný, tam, ne? Ve vzduchu, jak jsou ty ostrovy? Jo. Ono se jsi potom Ghastmente? Dá... Jo, ono se potom dá chodit, jo. Dá, no. Vždyť z toho máte v tom domě ten průchod. Hej, tak to postavíme si tady fakt dům. Chceš, jo? Jo, já bych to udělal. Tak jo, není problém. Vystěhujeme se sem. Stejně malinko máme se rybátky, mi to laguje tady ty. To je tím deštěm. Hele, tady by měly být někde ty ostrovy, tak jdem to najít. Počkej, ono se na tom nedá chodit, ty na tom musíš skákat. Ne, tak ne, dobrý. To je dobrý, já jsem v tom mraku normálně bugnutý. Dej shift. To se stane, ne, nic? Ne, myslím, že spadneš. Tak tohle si chtěl. No. Tak já se zase transformnu. Tak kam letíme? To hustý. No musíme najít ty, no. Ty, no, Enderman. Au. Ježiš, já jsem zapomněl, že... že mě voda vlastně zabíjí. Že se utopil, ment. Tak to, tak se pro mě nějaký partner. Jenom ment se může utopit za deště. No, dobrý, už může. Pořád to je hodně vody. Ježiš, tohle taky. Potřebuji normální hodnost, normální. Ten. Dělej. Dobře, tak ještě jednou. Dobře. Teď už to bude fungovat. Já. Promiň, teda skapu. Stopni se pod stav. Dobrý. Chtěl jsem to. Tak jo, tak kam půjdem? Chcem najít ty. To musím najít. Čarky. Jo, tak no, to je v dešti hodně blbej nápad, teď oni deště zabijí. A jo, to mě nenapadlo. Takže můžeme čorky buď hledat v dalším díle, nebo musíme počkat? A nebo budeme něco dělat? Můžeme dělat ty minery a čorky v dalším díle. Tak jo, jdem na ty minery.
A co jsou ty minery? To jsou ty těžičky, jak to těží za tebe? Dá se to říct, no. Ty turtly. Tutlíčci, mazlíčci. Jeden máš teda už u sebe, sevna. To jsi zbral. Jo, a my jdeme s tím kam. A uděláme ještě druhou. Tak počkej, uděláme tady někde výkop dolů, nebo jdeme tam, jak jsme byli. Pojď, uděláme ještě jednu a potom to dáme najednou. Tak plus jo. Tady jsem dal do té česky nějaký uhlí, kterým to jezdí. Taky někam dává uhlí, ale nevím kam. No to musíš si tady vzít. To řeknu, ale nejdřív teda, jak... Chceš ukázat, jak se kraftí ta druhá na kameru? To asi nebude potřeba, ne? Ne jo, tak já ji no. vykraftím, teda. A budou dvě, a vem si půlku, no a nech mi tam ještě trošku. Na co, nepřeš tolik. To žere jak draví. To já potřebuji tolik. Počkej, tak já to kraftím, vy zatím jděte teda, já vás doženu. Okay. Mám tady ne, už tady začne někde s tou turtlí. Tak už to mám. To chcete zase těžit tady s nima, jo? No tak my pak můžeme brát jejich zásob, můžeme to znárodnit. To ne. Nebo budeme no taky tak... svině. Ale tak jenom trošku, ne jako úplně, ale trošku. Malinko, veď. Jo, stačí to jenom po pěti stacích, nic nepotřebuješ. Tak, tak. Teda diamanty po pěti stacích, no, ostatní věci po deseti. No, ale... no jasně. To je v pohodě, že jo. To je rozumný celkem. To je takový, aby mohli pořád v pohodě hrát, že jo. Abyste z toho měli profit. Přesně. No, tak hele, to... poletí ne, tady profit, za mnou ale... nahoru. A to jsou ty daně, víš. Já jsem tady nahoře, já se přejmím teda v něco věrohodnějšího, co bude víc vidět. Já vás právě třeba nepoznám ghast. Prostě. Prosím. Pojďte tady za mnou, jak jsem ten ghast. Já nevidím ghasta. Nahoře. Já už jo. No, a ten, kdo má toho, tu tartlu, tak to položte tady do té dírky. A teď si na to klikni se víku a já budu psát. Takže excavate a potom nějaké číslo, takže řekněme, že 10. Ne. 10 saky. A už to kope. A teď to bude kopat oblast 10x10. Rovně a doprava. A až no. úplně dolů, dokud to neskončí. A vždycky, když se to naplní, tak se to vrátí přesně tady na to místo a vyhází to itemy a pak to zase bude pokračovat. Tak vyhází na zem ty itemy? Jo. Takže proto tam ne, ne. Třeba tamhle dole máme ty... Jo, on jo. Je nechá u sebe, nebude pokračovat dál, dokud ho nevyprázdníš, co vím. Opravdu, no, to co jsem viděl, no, tak to nevím, tak v tom případě to nevím, ale vím, že když skončí, tak je normálně vyházel na zem. Fakt? Mhm. To je hulvát. Hulvát, no. Takže tak. No ale teďkon to je tak jako nadlouho, že jo, ale vykope tu obrovskou oblast, když si to máš 10x10 až úplně dolů. Tak to je docela tak se budeme hodně. Koukat, jak kope. Já jsem to... nezapomněl, já hned sem dám torčku, aby mi nikdo neřekl, že nedávám torčky, to hned celý zasvětlím. Ale co kdyby jsme tady postavili, nebo dělali jsem robota, který to postaví za nás, nějaký průchod až k vám, aby jsme nemuseli lítat. Tak i to se dá naprogramovat, ale já to neumím. To je tunnel příkaz. A nebo jaký tunel? Tady je tunel, ne? No to jo, tak tady jdeš a najednou spadneš dolů a musíš vyletět. No. Jo, takhle. A ty chceš jako most? No, že jsme udělali most, že by si tady takhle vyšel. Vy tady máte schody, ale nedokončený k nám. Tak víš co, uděláme to. No. Máme průlaz k ním, ne? No, přesně. No, ale uděláme to tak, že se budou dát otevřít jenom z naší strany, z jejich ne. Co, aby se jo, z toho, že nám budou něco krást? Já tam takový ty nezničitelný dveře. Tak, tak, přesně, to sklo nezničitelný. Jo, to by šlo. Co, nikdy nevíš, třeba půjdou k nám a budou nám chtít něco vzít, viď? No právě. No, no. My jsme takový, no. Celý ten barák bych udělal z toho skla. Že jo, celý, včetně dveří.
Já bych udělal celý ten barák z atomovek, to by ho nikdo nevykopal. To je pravda, to je to pravda. Ne. Tak jo, to uděláme. Nebo z TNTček. To je fajn plán. Ale surky na to máme u nich, ne, myslím. To je pravda, tak já pro nějaký to nukleonium, nebo... Chtěl se to tady kraftí a můžem. Tomu budu říkat zabezpečený barák. Tady u toho hořícího toho. Jo, tady. Ještě jednou, kde jsi říkal, že seš? U Marmeho. Nevidím tě. Marme to tady zkrášluje. Ty jsi náhodou ten netopír? No jsem, no, kde jsi? Ne, to jsem já, ten hořící. Jaká růza. Za svůj skin. Tak já se rekonektnu. Vy jste venku, u toho vchodu? Já tady dohlížím na ty, na minery, a oni ti vykopali ty torčky. A já to napravím. Tak, už je tam zase vidět. Jsi se zpravně trošku... za mě, viď? WTF, co to bylo? To je? Ty jsi zdal za někoho, jo, ty jsi zdal za Sevna. Proč kolem mě běhali takový ty modrý ty? Hele, myslíš, že to udělá něco s tortlou, když jí sejmu? Kus to. No. Ne. Oni jsou nezničitelný, vydržejí lávu. A jo. Taky zalhem lávou a zkusíme to. Nic? Skoro. Aha, já už nemám šípy. Dobře ti tak. Dobře ti tak. Ale už mám. Sakra. Ne, ale to neznamená, že tě nemůžu zabít. Hele, co bysme tady z toho mohli udělat? Já koupaliště bych se udělal. Koupališ. Hodně hluboký. Hodně hluboký. Hlubokou. Hele, máme tady ten, OK. Hluboký prostor. Takový hodně potemněnej. Emerald. Snašel? Aha. Vidíš, tak kradeš. Já jsem se půjčil. Je tak. No. A furt nevím, kde jim to vrátím. Se dolů na nějakým splátkovým kalendáři, ne? No, nic. Koukám, co bych mám tu mochu krást. To je mi jasný, že nic jiného nebudeš dělat. No teda chtěl jsem říct půjčit. Jasný, jasný. S taky určitým splátkovým kalendářem, jo. Víš co, já bych se jen tepučil, tohle jste. Ona tomu nevadí voda, tomu kapacímu stroji? Asi ne. Očividně. Poukám na to. Počkej, no to je z vlny a z enderperly, jo, jenom. Jenom z vlny a enderperly, no, a ten počkej, výtah. A elevator track. To nevím, co je, ale ten výtah je jenom z vlny a perly. To je kolejnice, ne? Nebo není? Žebřík, že by to byl? Jako žebřík mi to teda nepřijde. Elevator track, to vypadá jak kolejnice, která se dává svisle. Hm. Ale ten elevátor vedle toho, to je ten výtah. No. A to vypadá dobře. Co? Ta voda. To je vodopád. Je dole hrozná tma, tyjo. Hej, dole, to vypadá jak když to. Jak když hraješ toho Slendermana. Nevíš, kdy ho potkáš. Hrát Slendermana. Jsme tady mohli dát nějaký stromy. Wow, tyjo, ta voda mě docela dává zabrat. Fuha.
Voda na něj fakt nepůsobí. Zkusil jsem ho tím zalejt a... bez výsledku. To ale bychom víš, to co by mohli na něj určitě ohraničit. Fungovalo? Určitě by na něj fungovaly atomovky. Máme nějaký? Musíme ho zalejt atomovkama. Tak to zkusíme v dalším díle, já si myslím, že jak dlouho už tak natáčíme. No já taky právě přemýšlím, jak dlouho natáčíme. No, tak já bych to zase nechal do dalšího dílu. Příště zničíme atomovkama celý tohle sídlo. Takže ne, pokud zase líbilo, tak dejte like ne. Na tohle video, odebírejte jo, tady když bude sem aspoň 300 lajků, tak to odpalím atomovkou. To zní jako celý, včetně věcí. Ne, dole, tam dáme dole atomovku, že jo? Uděláme tady jenom dírku. A to už nejde, ne? Proto ten spodek. Ale to nevadí, udělá to takový hezký kráter. No tak jo, tak lajkujte, odebírejte se v nám, my se budeme těšit zase příště, tak čus. Mějte se, ahoj. Čau čau.